Před 15 lety to byl dlouhý dům, ve kterém byla dlouhá úzká chodba, po stranách byly pokoje, všude byly zavřené okenice a v těch okenicích bylo strašně moc much. No a my jsme tam přišli a bylo to opravdu neobydlený objekt, prostě vybydlený, nebylo tam vůbec nic. A vlastně vybral to taťka, že, ten domeček. A on totiž měl vždycky takový gigantomanický sklony. Takže vybral trošku větší dům, než my jsme původně mysleli. Naberem vodičku, Joni? Jo? Ne. Budeš nabírat? Pojď nabírat, jo? Já se napiju tam potom jo? Tak naber vodičku. Tak. Mami, dívejte sem. Tak co s velkým domem? Přemýšleli jsme zleva zprava, vždycky nás navštěvovalo strašně moc lidí, takže měli jsme tady fakt drušno. Vyvodili jsme z toho závěr, aha, tak my bychom možná chtěli společenstvo. A tak jsme nějak hodili do světa, jestli by někdo s náma nechtěl bydlet a objevily se rodiny, které prostě přišly. No, to úvodní nadšení bylo úplně perfektní. Jo. Našel jsem koncept cohousingu na internetu a říkám, to je perfektní, to u nás nikdo nedělá, to by mohlo fungovat. A tak jsme řekli, že využijeme ten barák, který tady po těch rodičích máme a osídlíme ho podobně smýšlejícími lidmi. Teď je tady zrovna kolik rodin, no? Tak vlastně 4 rodiny plus mamka, že? No, takže 4,5 rodiny. 4,5 rodiny. Takže 9 dospělých a nějakých 8 dětí. Původní fakt záměr byl tady zakotvit nějaké rodiny a s těma, že pak budeme prostě dalších 40 let nebo do smrti. No a to jsme zjistili, že není asi úplně reálný, takže vstoupil nám do toho faktor změny, což je takový faktor, který v běžném životě funguje ze všeho nejvíc. A proto ty lidi vlastně někteří budou odcházet a už máme další, kteří budou přicházet, takže bude to takový dynamičtější, to společenství. Situace je taková, že jsme tady my momentálně aktivní a další 2 rodiny si začaly jet víc po své lajně. Jo, takže ty si jedou to, co chcou oni a už se tolik s náma nepotkávají na těch společných pracích. Postupem toho času žití tady bych řekl, že jsme se dopracovali k tomu, že ze slova cohousing pro nás vykrystalizovalo vlastně to vzájemné sdílení, přirozené vzájemné sdílení, že je to ten ideál toho života, který už my vlastně neumíme a který tady fungoval možná přes 150-200 lety, kdy vlastně naši předkové ukotvení ve svých vesnicích, ve svém blízkém okolí, tohle žili úplně přirozeně, nemuseli to ničím nazývat, ale byl to jejich život. Momentálně jsme ve fázi, kdy jsme se rozhodli tady z tohoto společenství odejít a dozráli jsme k tomu asi letos někdy na jaře, asi v květnu a prostě došli jsme k tomu nějakou takovou přirozenou úvahou, kdy samozřejmě to krystalizovalo postupně. A my jsme si víc a víc uvědomovali, že se nesešly naše představy vzájemně. Prostě všichni jsme zjistili, že jsme tady všichni osobnosti, samozřejmě tak, jak to v životě je, každý je osobnost a tak by to mělo být. Akorát prostě i v manželství nebo ve 2, i ve 3 je těžký kolikrát tu danou osobu respektovat a její dané rozhodnutí a svobodnou volbu prostě něčeho. Takže když potom se nás tohle úzké soužití více lidí, tak pak je to o to hodně samozřejmě náročnější. Shodli jsme se na tom, že se nám líbí principy šťastné vesnice. Díky spojení vícero lidí se nám žije prostě lépe. Spousta lidí si myslí, když nevaříme maso, že musíme být hladoví, že stradáme, že jsme hubený, ale hubený jsme proto, že nejíme ty věci navíc, nejíme bílou mouku,
která se vlastně taky ucpává to trávení a není dobrá. Vyhýbáme se taky kravskému mlíku a bílému cukru, co to jde, ale samozřejmě se nám to nezadaří. Tak, a teďka také, jo? Jo. Super, jo. Částečně jsme jakoby z této strany zásobení a částečně ten zbytek prostě jdeme koupit klidně i do supermarketu s tím, že když tam přijdu, tak na mě někdy padne i deprese, jo, protože tak jako chodím a říkám si, aha, tak zeleninu tu v podstatě nekupujeme, nebo jenom v zimě třeba, nebo prostě když není, v předjaří. Takže toho si zase tak až nevšímám. Teďka přijdu k dalším regálům, tak co, konzervy. Tak to taky ne, že? Maso nás nezajímá, mléčné výrobky v podstatě taky ne, i když dětem občas ten jogurt jako dopřeju, nějaký kvalitnější. Takže tam opravdu prostě chodím na takový ten bulgur, kuskus nebo pečivo, když nemáme ještě upečeno, protože úplně všechno si taky nepečem. No, je to takový kompromis, no, zatím. Vždycky haštěříme. Máme nic takového? No právě já marně přemýšlím a my to tady neřešíme. My si tak nějak navzájem vyhovujeme, když někdo náhodou má nějakou takovou horší náladu nebo tak nechce se zúčastnit nějakého takového společného života, tak to prostě se někam zašije a řekne, já mám dneska prostě jako jiný den, já jdu do lesa nebo já prostě tady nebudu. Jo, měním plány, potřebuju být sama se sebou a podobně a jde to jako, my právě tím, že respektujeme toho druhýho, tak v podstatě přijímáme to takovýho, jaký je. A tím pádem nehledáme a nešťouráme, my nejsme rejpaví typy. A to taky jako hodně záleží, protože kdyby jsme tady byl někdo z nás takový rejpající a nespokojený a svárlivý člověk, tak ten by to tady asi hodně okořenil, jo? V tom společenství je potřeba si neustále říkat ty věci jako ještě víc, než člověk v podstatě má chuť, jo, tak ještě víc to říct, jo. Šup zase k baráku, jo? Máme spory, rozhodně máme spory. Zatím to nikdy nebylo tak, že bychom po sobě křičeli, to ne. To se jako brzdíme a jsme jako přece jenom nějací lidi, jo. Takže to má nějakou kulturu, ty naše spory. Víceméně si pak každý řeší sám, jako mezi chlapama, každý si zajde do lesa, nějak to v sobě jako přežvejká. Dáváme to. Přiznám se na rovinu, že to dost často těžko nesu. Rozepře mezi jednotlivýma rodinama tady. A celou dobu se učím nic si z toho nedělat. Nebo nedělat si z toho tak až moc. A dost často pomůže to rčení ráno moudřejší večera. Pokud chceme, aby se tu někdo nastěhoval, tak musí všichni být za. Ono je to o pocitech hlavně. To není o tom, ano, ten souhlas, to je až ta konečná, nebo ten verdikt, jak bych to nazval, ale je to o pocitech, o tom, že každý musí cítit toho člověka, že už je součástí bydliny, ne, že se nějak zapracuje, nebo že to nějak dopadne, ale prostě tam ten pocit vnitřní, ano, to je ten člověk, který sem k nám patří. Svobodná firma pro mě znamená v podstatě dělat si, co chci, kdy chci, jak chci a za co budu chtít. Když jsem začínal ve službách, dělal jsem lektora, počítačových kurzů, zkoušel jsem být i masérem. Nakonec jsem zakotvil ve stejným podnikáním, jak mý rodiče, a stal jsem se zahradníkem.
platím leasing na auto, nějakou hypotéku na nějaké věci, co jsem pořídil do firmy. V mládí jsem se nerozumně zadlužil, já potřebuji mít 50-60 tisíc měsíčně a to zatím jinak než podnikáním získat neumím. Když budu trávit 3,5 dne v bydlině, 3,5 dne za svým posláním, já to nerad nazývám prací, za posláním, tak budu velice spokojený. Já jsem začínal podnikat po revoluci těsně, takže hodnoty, samozřejmě nějaký barák, auto. Byla v tom samozřejmě velkou měrou i rodina, jako po té osobní stránce. Ta důležitost té rodiny, to tam samozřejmě bylo, ale spíš to bylo v té dimenzi zajištění té rodiny, než jako prožívání toho uvnitř sebe a těch hodnot, které máme nastaveny teď v sobě. Těch 18 let bylo krásných, ale ukončili jsme je krachem. A ten krach byl pro nás úplnou změnou, kdy jsme šli hodně hluboko do sebe. Každé ráno, když jdeš do firmy, vlastně do naší, jak jsme měli, tak zvracíš, nevíš, jestli se máš nasnídat, nebo máš být v hladu, nevíš, jestli toho máš nechat, nebo máš utéct. Jsou to takový hluboký pocity, které z toho jsou, ale samozřejmě byl to start vlastně našeho nového života, takže hodili jsme to všechno za hlavu, veškerý majetek, o všechno jsme přišli, ale cítíme se teď daleko šťastnější. No. Tak já už budu mít i tu dyni, už to můžeš tam taky dát. My trávíme prakticky celou tu dobu, co jsme tady, celý ten den, tak trávíme v kuchyni a zároveň i s těma ostatníma činnostma. Jako pro mě je to fakt zábava. Jako mám to tak nastavený a když se mi nechce, tak si samozřejmě řeknu, aha, moje tělo si žádá odpočinek a jsou takové chvilky, to má přece každý. Takže v tu dobu si zvolím nějakou jinou činnost, jo? Že třeba fakt si sednu, třeba dělám něco u ohně, jenom loupu nějaký jabka, ořechy, jo. Prostě takhle, tak třeba se nahřeju a prostě ono to přejde a pak je zase fáze aktivity. My chceme žít, my nechceme jenom dřít. Asi tak. Jo, to jsi řekla hezky, no. Já bych dala teda možná ten sléz tentokrát, víš, minule jsme dávali perulku, to bych dala ten sléz. No a já bych tam dala tu nátu. Bude základ. Používáme fakt minimum jako té kosmetiky. Já nevím, jak ty, Evi, ale já skoro nic. V podstatě takhle. My se stravujeme zdravě. To znamená, nejíme věci, které v nás dlouho hnijou a rozkládají se. A pak to samozřejmě ten hnilobný proces je znát i potom tím, že se potíme a tak trošku smrdíme. V tom bývalém životě kdysi ano. To ještě v době, kdy jsme žili tím klasickým městským způsobem života. Tak to tam všechno bylo. Tam byla pravidelně kosmetika, kadeřník, jak se říkala, a tyhle ty marnosti různé, ale že bych jako každý měsíc si koupila nějaký boty, protože mám chuť, nikdy jsem nebyla takovej ten typ nákupní. To opravdu ne. Jako nemám vůbec potřebu se vonět a je to s tím, jak to říká Evička, no, že prostě máme přirozenou vůni. I když jeden takový přežitek ještě mám, třeba já osobně nevím, jak Evička, ale já si občas holím nohy, jo, třeba. Což vím, že některé holky nedělají, jo, což je přírodně, takže... Krásně suchý už. Náčelník to není. Já třeba se cítím zodpovědný za to, že jsem tu už další dobu a vím, co kde je, jak se řeší různé technické věci, tak rád jsem iniciátor toho, co se má dělat. Ale neberu to tak, jako že bych byl náčelníkem. Jako náčelnictví v tomhle praktickém slova smyslu tady moc není. Je fakt, že Marek je tady 15 let, takže ví o každém stéblu trávy. My jsme tady vlastně noví, my tady nejsme ani rok. Samozřejmě indiánský tábor, všechny děti a všichni dospělí říkají Markovi náčelník, že jo? Takže asi to tak bude. Dobrá, jsem náčelník. Je náčelník, ano. Ale jinak práci děláme společně.
Pro mě permakultura znamená využití zdejších zdrojů. To znamená využití vody, využití půdy, kamene, prostě všechno, co se zde nachází. Pro mě je permakultura vlastně návrat k tomu úžasnému starému hospodaření s půdou. No a už normálně tady jedna je nakousaná od myšičky. Tady taky. Jsme to nechali pozdě. Je. Že? Už nám to žerou. Potvůrky jedny. No, už nám to označkovali. Dívej, takový hryzanec. No, tady taky mám z vrchu takovou. No teda, tady je tak nahryzaná jedna. Z kolika procent bychom mohli být teďka soběstační, no, tak třetinou sotva. Jo, protože máme prostě zeleninu, ale nemáme ty hlavní plodiny, vůbec nějaké obiloviny. Chybí nám obiloviny, přesně. No, obiloviny, to je ta zásadní věc, ty nejsme schopni. A z té zeleniny máme taky, tak řekněme, na tu polovinu té vegetační doby. Jo, nebo na celou vegetační dobu, ale nemáme tolik na tu zimu. Přesně tak. Na tu zimu ještě nejsme soběstační zdaleka. Jo, že třeba kořenovou zeleninu celkem ano, ale prostě všecko rozhodně ne, no. No a ještě si vyrábíme marmeládky, džemíky, různé zavařenínky, kompoty, prostě klasiku, ale myslím si, že přesní dávky ještě teďka třeba. Myslím si, že toho máme letos teda nadbytek. Bylo hodně ovoce, byl dobrý rok. A v dalším případě ještě to chceme vyměňovat se sousedama, takže myslíme si, že by to mohl být taky dobrý třeba artikl pro směnný obchod. A jedem, Jony. Šlapem. Já fakt jako vůbec nepotřebuji ani uzeniny, nic z toho, ale prostě tím, že jako muži to mají jinak, tak občas to koupím, ale fakt velice zřídka. No. Občas, ale je to velmi zřídka. Stává se mi to už tak jednou za 3, za 4 měsíce, možná i míň. Tak minule jsme třeba jeli okolo Penny nebo okolo čeho a prostě najednou jsem zacítil sekanou a koupil jsem si 20 deka sekaný, ale to je fakt výjimečný. Jako, už mě to neláká, by se dalo říct. Jenom sůl a můžem? Ale ještě kmín, že? V tuhle chvilinku jsme tady 4 dospělí, jak tady vidíte. Takže s tím rozšiřováním samozřejmě počítáme i s tím, že by k nám přišli další lidi, kteří by se starali společně s námi o ty pozemky a o ty plody, aby se dalo čím dál tím víc pěstovat a tím samozřejmě se dostat do maximální soběstačnosti. My vlastně vůbec nemusíme vychovávat děti. Výchova dětí je v podstatě dát je do nějakých mantinelů, ale vést je to jsou ty vzory. Hele, já mám hlad. Dejte vidět, co k papádí. Dejte sem ruku. Tady. No, tak jako Janička má trošku jiné zkušenosti, protože Janička má v podstatě menší děti. Já mám teda velký holky, 19 a 21, takže teď můžu pozorovat ty změny a hlavně vidím tu rodinu vedle sebe s těma dětma malýma. A vidím ty velký rozdíly. V době, kdy jsem já měla takhle malé děti, tak ještě ve mně byly takový starý vzorce zažitý, že prostě zákaz, příkaz, rozkaz a já jsem ta vrchní a to dítě prostě má poslouchat. Náletová stíhačka, útočte na Štěpánka. To dítě, když je v tomhle outlém věku takhle cepováno a usměrňováno kamsi, tak v podstatě je zabito. Zabito, jeho osobnost je totálně utlačená a on má i ty strachy. On potom nemá ani sebeúctu, sebedůvěru a tohle mu všechno pak chybí v životě. A proto možná to společnost dneska vypadá, jak vypadá. Proto to tak chce ta společnost, protože z těch dětí se stávají ovce do stáda, který prostě ta společnost potřebuje mít. No. Já už nám zapadá sluníčko. Aha. To je úplně růžový, krásný. Většinou to bývá tak, že v létě
bývá televize schovaná na skříni prostě a jsme venku. A v zimě, jakmile začínají pohádky vánoční a tak se prostě vytáhne a už se díváme, no. Jo. Tak a teďka tady třeba? Jo. Tak teď máme znak Manitua, hele. To je znak Manitua. Super, že? Takže to je indiánská brambora. Tak. Většinou kamarádi a tak, všichni mají různě dotykové mobily, tablety, jak potom teďka iPhony a třeba nevím, počítač. potom nějak PSPZky nebo tak. A pořád na nich prostě jsou zašití, sedí někde. Nám stačí počítač. Ty prány do košíčka a do bedny, když spadne, jo, to jabko. U nás nastala velká změna až před 3 lety, kdy jsme usoudili, že tento způsob konzumního života nám opravdu nevyhovuje, že jdeme špatnou cestou. A připadalo nám, že bychom měli prostě jít někam dál, jinam, nezůstávat jenom sami dva si pro sebe. A začali jsme hledat komunitu a naše děti to samozřejmě nezajímalo. Oni mají svůj život, chtějí žít podle sebe. Takže jsme usoudili dobře, obě dvě byly v té době na škole, jedna na střední, druhá šla na tu vysokou, tak jsme řekli, že naše cesty se rozejdou, že už je na čase, aby oni se jaksi trošku postavili na vlastní nohy. Někomu se to může zdát, že jsme je opustili, ale my v podstatě ne, my jsme jim dali jejich život do jejich rukou, aby měli za sebe zodpovědnost a starali se. Tak když jsme žili ve městě, bylo to určitě v něčem jiný. Bylo tam víc lidí, víc co dělat. Jakože spíš takový ten kulturní život, ten společenský. Tady je to takový trošku horší na to, ale dá se tady najít nějaká zábava. A určitě člověka to posune v něčem jiným dál zase. Já jsem člověk, který nemůže být dlouho na stejném místě, který se furt někam musí pohybovat, něco zažívat. Takže pro mě tady to určitě není, ale je to úžasná zkušenost. Zkušenost je to pro nás, nebo teď mluvím tady sama za sebe, můj muž tady není u toho, pro mě velmi bohatá. Je to něco, co se za ty 2 roky nedá moc nikde jinde stihnout, to, co jsem tady prožila. A je to hodně o tom, že se člověk sám sebe pozná. To srdce tam musí planout. To logika nenahradí. Jo? A do dneška si myslím, že se všichni shodneme na tom, že to srdce tady pro to místo a určitým způsobem pro ty lidi, že plane. Jo? Ale prostě jsou zkrátka ty okolnosti a drobnosti, které se pak naskládají, tak, že se člověk rozhodne odejít, ale to místo určitě a ty věci má vždycky rád a zůstanou v něm. Jo? A to si myslím, že je to nejdůležitější. Jít do toho srdcem a naplno. Vidím Těšíkovskou bydlinu za 20 let jako jednu velkou šťastnou vesnici. Obraz nebo vize Těšíkova bydliny je pro mě soulad a propojení s přírodou nás lidí celkem. Vize Těšíkovské bydliny je začlenění člověka do přírody, do života bez vysokých plotů a v souznění s přírodou. Vize Těšíkovské bydliny je o spolupráci a o tom, aby každý mohl dělat to, co dělá nejraději a z toho vychází, že to bude dělat úplně nejlépe. A síla těch lidí, kteří tady budou žít, se znásobí v obrovský proud energie, který nakazí další lidi tím, co tady žijeme.